Jak dlouho jste vlastně tady v Uherskobrodském pivovaru? Takže v Uherskobrodském pivovaru jsem tady 2,25 roku a pracuji tady velice rád. Jsem prvně na Slovácku vůbec, na Moravě a na Slovácku obzvlášť. A jsem tomu velice rád, že jsem tady, že mám možnost pracovat mezi tak skvělým týmem, jaký tady je. A hlavně jsem spokojen se zaměstnanci, s pracovníky, kteří jsou velice obětaví, ochotní, pilní, pracovití a srdcaři při výrobě piva. Všechno dělají s láskou a obětují tomu všechno. To znamená, že jste našel, dá se říct, tady na Slovácku jako dobré zázemí, dobré spolupracovníky. Líbí se vám tady, když to tak řeknu? Velice se mi tady líbí, jednak jako kraj, ale i jako závod, protože sám o sobě bych nic neudělal. Musí to být vždycky týmová práce, čili ten tým lidí, kteří tady pracují, je natolik dobrý, že dokážeme udělat hodně věc. Aha. A já jsem vás potkal občas někde na nějakých akcích. Vy jezdíte tady někde se třeba podívat po Slovácku, po kultuře a podobně? Tak mě ta slovácká kultura nesmírně zaujala, jsem velice častým návštěvníkem různých těch folkových festivalů nebo těch folklorních a tak dále. Ano. Těch folklorů. Ano. A mně se to nesmírně líbí, nemyslím si, že jenom mě, ale já to vidím prakticky prvně v životě v takýmto rozsahu. A když vidím, s jakým elánem to všechno lidi dělají a dávají tomu všechno, veškerý svůj čas a nehledí na peníze, tak prostě se tomu věnují naplno, což není takhle běžný. Ano, ano. A řekněte mi ještě, odkud jste vlastně přišel k nám sem do Uherského Brodu? Tak z Uherského Brodu jsem přišel z pivovaru Klášter Hradiště nad Jizerou, což je náš mateřský závod společnosti Lobkovic. Ano. Nebo pivovaru Lobkovic a tam jsem pracoval taky rok až půl asi. Ano, ano. A pak jsem přišel sem, já jsem pracoval předtím v různých pivovarech, začal jsem Plzní, Krušovicí, pak jsem byl 7 let v Rusku a pak jsem se vrátil sem. Aha. A v tom Rusku to byl nějaký veliký, ne, pivovar? To byl obrovský pivovar, 4,5 milionu hektolitrů jeden pivovar, čili tam byli takový lidi, který jsem viděl první v životě až tam. Obrovská úroveň automatizace a moderní technologie a obrovský nádoby na vaření piva, obrovská varna, všechno ve velkém. A taková laická otázka, to se tam vařilo nějaké ruské pivo, nebo to bylo něco českého, nějaká licence? Já jsem byl zodpovědný nejenom za to ruské pivo, ale i za licenčně vyráběný pivo Staropramen a Stella Artois, která se vyrábila a vyrábí se do dneška v tomto pivovaru a nejenom toto pivo, ale pivo Bitburger, Bavárie a tak dále. Aha. A je zájem, jakoby pijí rádi Rusy i české pivo? Tak Rusové pijou velice rádi české pivo, nejenom české pivo, to jsou velcí milovníci piva, takže ale to české pivo tam má svůj zvuk, takže by nemělo a ten Staropramen, který jsme tam vyrábili, byl skutečně vynikající. Aha. A ještě by mě zajímalo, co vás tak baví na vaření piva, na práci kolem piva, co je to, co byste řekl, proto vlastně tolik roků se tomu věnují? No, co by mě baví? Baví mě, když to člověk vidí od samého počátku, od várky, jak začíná, až po ten konec, když se to pivo filtruje, stáčí do lahví, sudu a pak to může ochutnat a ví, že jaké to pivo je, protože my vidíme, jak to pivo prostě roste. Máme tady klasický způsob kvašení, čili vidím, jak to pivo kvasí. Není to jako v CK tanku, že mi jenom hlásí teplotu, ale vidím přímo tu pěnu, která tam je, jaká ta pěna je, jak to pivo šlo do teplot, nebo jak probíhalo to hlavní kvašení a pak ho ochutnám i v lyžářském tanku. Takže proto je to tak zajímavý, nebo pro mě to tak zajímavý. Rozumím. To znamená, pořád je to taková poctivá vlastně výroba, poctivé vaření. My prakticky musíme ochutnat každý ležácký tank z každý várky, co jsme si uvařili, nebo co vůbec budeme filtrovat nebo stáčet. Uh-huh. To se musí ochutnat a je to zajímavá práce, hodně lidí třeba to může závidět, ale je to zase, je toho někde až moc, těch tanků. To znamená moc tanků? Jakože... No tanků, čili musíme, řekněme v neděli, když jdeme ochutnávat pivo, protože se filtruje v pondělí, tak musíme ochutnat například 9-10 tanků pořádských. A to probíhá někdy kolem té 11. hodiny, čili ochutnám, je to hezký, ale je to každá neděle pít pivo, není jako... Nemusí se to vždycky hodit každému. Rozumím. Dobře, tak hodně štěstí, co vám tady líbí, děkuju.